I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got a year. I feel nice. Hey, Misha, встань, Misha. A sugar and spice. I feel nice, a sugar and spice. So nice, so nice, I got a year. When I hold you. I feel nice, a sugar and spice. So nice, so nice, but I got a year. Za devatero horami a devatero řekami stál jeden zámek. Za své existence se stal útočištěm pro mnohá podivná individua. Jeden z prvních obyvatel zámku Dolní Lukavice byl hrabě Morčin. Nade vše miloval dvě věci, morčata a hudbu. Na jeho dvoře se proto vystřídal nejeden umělec. Na nějaký čas u něj pobýval i Josef Haydn. Hrabě Morčin však byl podle připraven o své jmění a schudnul natolik, že už Haydna nemohl platit. Došlo mezi nimi k tiché hádce, po které Haydn odešel neznámý. Dolní Lukavice, vítejte v internátu pro studenty. Místní ústav se proslavil svojí přísností a tvrdostí. O tom vás snad přesvědčí tento krátký záznam. Aha,
řekli malé exkurzi do útulku pro duševně narušené alkoholiky? Slečno. Kdo je tady dozorce? Já! Pozor! Tak si to zkontrolujte. Vypadá to, že tady máte šestá uklizeno. Ne, myslíte? Ale, co pak to tu máme? O tom se dozví paní ředitelka. A vsaďte se mnou o co chcete, že to na vás rozhodně nebude mít dobrý dopad. Vážně. Očekávejte. Ty můj malej opilo. Čeká na zase další umorná noc tady v tom blázinci. Co myslíš, můžu si dát trochu tu zemáčku? Jestli souhlasíš, dvakrát kvíkni. No tak. Kvík, kvík. No, hodnej chlapec. Tak počkej. Trochu si loknu, ale jenom trochu. Cheese! Ooh, that-
Další obyvatelé Dolní Lukavice byli vojáci. Tvrdí a ostřílení. Právě jim děšíme za mnoha změn, které Dolní Lukavice prodělala. Právě místní sochy by o tom mohly hodně vyprávět, pokud by ovšem nebyly rozdrcené na štěp. Poslední, kdo se odvážel v zámku najít útočiště, bylo JZD. Zase? Ach, to bídné prase. A co krávy? Mají dost krávy. A slepice? Začali nosit čepice. Měli bychom jim přitopit. A nebo je všechny utopit. Soudru, to pravda je. Jste tak bystrý. Práci čas. Posaď se mi víc soudru. Nalijím ti morčovici rovnou ze studu. Kdybych byl Cezar, předhodím ho lvům. Nemám však jinou možnost. Předhodím ho morčatům.